První příspěvek přednese paní doktorka Naďa Johannisová, která působí na katedře environmentálních studií Masarykovy univerzity, kde se zabývá zejména ekonomickými souvislostmi environmentálních a sociálních problémů a také ekologickou ekonomií. Proto asi nepřekvapí, že téma jejího příspěvku je nazváno Vyplatí se stavba koridoru DOL. A poprosím už nyní paní kolegyni Johannisovou o její prezentaci a znova opakuji, bude po ní následovat diskuze v rámci dotazů, které položíte pomocí aplikace SLIDu. Nyní tedy už předávám slovo paní Johannisové. Takže dobrý den, můj příspěvek má titul Vyplatí se koridor Dunaj-Odra-Labe. Prosím další snímek. Vlastně budu mluvit zejména o studii proveditelnosti DOL, která je klíčová v celé té věci a která vznikala mezi léty 2015 a 2019 a měla celkově posoudit investiční záměr koridoru DOL. Zadalo tu studii Ministerstvo dopravy a zpracovalo ji sdružení skládající se z firmy Sweco Hydroprojekt a Aquatis, což jsou vlastně pohrobci socialistického hydroprojektu a má obrovský objem 3500 stran, stál 22 nebo podle některých 28 milionů některých druhů 28 milionů korun a tato studie měla a má velký mediální ohlas. Ještě než ta studie vůbec byla dostupná, tak média už opakovala sdělení, že se stavba takzvaně vyplatí. Prosím další. No, takže vyplatí se opravdu koridor Dunaj-Odra-Labe? Podívejme se na tu studii podrobněji, konkrétně na její jednu část, díl E, takzvanou ekonomickou analýzu, která má 92 stran a sestává z užší finanční analýzy a potom ještě z další analýzy. Tak nejdřív té užší finanční analýzy. Ta jenom srovnává náklady a přínosy finanční, čili kolik to bude stát, ta stavba a údržba, a jaký bude z ní vlastně mít stát finanční prospěch. Tam studie přiznává, že projekt je finančně nevýhodný z pohledu investora, tedy státu, ve všech variantách. Takže po finanční stránce se studie nevyplatí, což konstatuje i sama studie proveditelnosti. Prosím další obrázek. Přesto média tvrdí, že se stavba vyplatí. Tak jak je to možné? Je to možné proto, že velkou část dílu E, teda toho ekonomického, tvoří takzvaná ekonomická analýza. A ta se zaměřuje nejenom na ty úse finanční, ale na takzvané socioekonomické nebo celospolečenské náklady a přínosy. Například protipovodňová ochrana, ekologické přínosy. Prostě snaží se přiřadit finanční hodnotu procesům, které nefigurují v rámci trhu a nemají ve skutečnosti nějakou tržní hodnotu. Tomu se často říká stínová cena. Takže poprosím další obrázek. Takže nám vlastně vychází v té studii, že finanční analýza se podle finanční analýzy užší se Dunaj-Odra-Labe stavět nevyplácí, ale najednou podle ekonomické analýzy, která je ve skutečnosti socioekonomickou analýzou, se ten Dunaj-Odra-Labe, ten koridor vyplatí. Nebo jinými slovy, v roce 2080, tedy když už bude 30 let podle plánu v provozu, by se měl stát takzvaně celospolečensky rentabilní. Ale vyplatí se opravdu, podívejme se na metodu a na použité výpočty trošku podrobněji. Takže jakou metodu vlastně ta studie využívá? Je to metoda zvaná cost-benefit analýza, nebo analýza nákladů a přínosu. A vypočítává se tam, nebo srovnávají se tam náklady a přínosy za určitý období, a to nejenom právě ty finanční, ale i takzvaně celospolečenský, kterým se musí přiřazovat ty stínové ceny. Ještě to bývá korigováno podle toho, kdy ty přínosy a náklady proběhnou, to je takzvané diskontování, ale tím se nebudeme zabývat. Ta metoda cost-benefit analýzy je
sama o sobě poměrně kontroverzní, má řadu kritiků. Často bývá kritizována za to, že nezahrnuje nějaké alternativní varianty, což by tady v tom případě by bylo třeba srovnání s železniční dopravou. Další často citovaný problém v literatuře je, že tyto metody, když se použijí na hodnocení nějakého projektu, vlastně vyloučí veřejnost z rozhodování a omezují tak demokracii. A ty metody se zdají objektivní, ale ta tvorba stínových cen, čili vlastně umělé stanovení nějaké finanční hodnoty údajů, které jsou ještě navíc nějak ve skutečnosti neporovnatelné, tak ta metoda je v tom směru metodicky problematická a neprůhledná. A za třetí bývá cost-benefit analýza kritizována, protože nerozlišuje, na koho ten dopad bude větší a na koho menší. Čili na které regiony taky bude větší a na které sociální skupiny. Bere se to jako celospolečensky homogenní, ale to je iluze. Prosím další. Takže to byly obecné kritiky té použité metody, té ekonomické části, té studie proveditelnosti. A teď bych chtěla zmínit některé konkrétní chyby a opomenutí přímo ve výpočtech. Jeden z velkých problémů, na který ukazuje více autorů, je, že ty náklady, teda ty celospolečenské náklady, jsou podceněny nebo tam vůbec nejsou zmíněny. Speciálně ta studie nezohledňuje anebo podceňuje tyto celospolečenské náklady. Je to dopad koridoru na hydrologické a hydrogeologické poměry povodí, to znamená dopad na ty toky, které má koridor křížit, dopad na podzemní vody, implikace klimatické změny, která může pak způsobit vést k většímu výparu, k menším srážkám a podobně. Pěkně to o tom píše třeba doktor Fuchsa ve svém nedávném textu. To je jeden problém, protože ty náklady tam vůbec jakoby nejsou tyhle zmíněný a vyčíslený. Další, to zase jsou kolně Východská a Bruhová Foltinová, ekonomky z VŠE, tak zmiňují to, že ta časová ztráta dopravců, s kterou ta studie počítá, je podceněna. Oni tam využívají jakéhosi univerzálního nedohledatelného čísla, ale podle autorek Východské a Putinové ve skutečnosti ta časová ztráta dopravců, že tento náklad bude podstatně větší a převiditelný teda na vyšší finanční částku, takže ten náklad bude větší, než ta studie jakoby říká. A pak jsou tam další věci, jak upozorňuje Východská a Bruhová Foltinová, nebere v potaz ta studie třeba navýšení nákladní dopravy, těžbu surovin, zpracování uložení odpadů, bourání budov a celou řadu dalších nákladů, takže tam jakoby nejsou. A teď kdybychom přešli na další slide, prosím, tak důležité chyby a opomenutí v těch výpočtech se týkají vlastně i toho, že autoři neberou v potaz ty závazné metodiky, které existují pro tento typ analýzy. Já je tady uvádím, nebudu to asi ani číst, ale vlastně jak ekonomky Východská a Bruhová, tak i docent Sejak, který je autorem některých těch metodik, vlastně uvádějí ve svých textech, že ta studie hrubě porušuje zásady těchto metodik. Jeden problém je v tom, že vlastně autoři studie započítávají jako benefity nebo jako teda přínosy toho koridoru i věci, které by se započítávat neměly. Například tam uvádějí, že se zvýší výdaje na cestovní ruch, ale to podle té metodiky by se započítávat vůbec nemělo, protože když někdo bude utrácet za cestovní ruch u Odra Labe, jakkoliv se to může zdát pro nás nepředstavitelné, tak nebude ty prostředky utrácet jinde. Takže vlastně celospolečensky to žádný přínos není. Totéž platí pro přínosy přímé zaměstnanosti, osobní a rekreační plavby. Zase to znamená, že ty lidi holt nebudou zaměstnaní jinde. A taky zhodnocení pozemků. Může to znamenat, že teda zase někde jinde ty pozemky se sníží jejich hodnota. Takže
Východská a Bruhová Foltínová uvádějí ve své kritice, že korekce výsledků, pokusili se o korekci výsledků té studie a vyšlo jim, že v podstatě nadhodnocuje ty benefity nebo ty přínosy, ty socioekonomické přínosy toho koridoru o 20 miliard, které do těch přínosů vůbec neměly být započteny. 20 miliard sem, 20 miliard tam, řeknete si, no ale ono to ještě bude horší, prosím další. A to je ten problém vlastně hodnocení biotopů a ekosystémových služeb. Té ekonomické studie využívá metodu hodnocení biotopů, je to takzvaná hesenská metoda, kterou upravil pro Českou republiku docent Sejak a Kohl v roce 2003. V podstatě ta metoda spočívá v tom, že nějakými body ohodnocuje různé typy biotopů v té lokalitě, přičemž takový ty kvalitní biotopy, cenný biotopy, kde je velká biodiverzita, mají vyšší bodové hodnocení než nějaké méně kvalitní biotopy. Sám autor té metodiky, docent Sejak, několikrát prohlásil a napsal v různých článcích, že vlastně je to úplně špatně metodicky uchopeno, čili ta jeho vlastní metoda v té studii není dobře využita. Protože nebyly hodnoceny újmy právě v průběhu té stavby. Takže pak tam vyšel dokonce celkový přínos miliard korun, jakože teda tam je představa, že se to začne stavět v roce 2030 a dostaví v roce 2080 a že vlastně v tom roce 2080 budou ty biotopy bohatší, než byly před těmi 30 lety, což je velmi problematický, je tam těch problémů víc, ale v podstatě uvádí se jak, že pro stejnou metodu, pro stejný projekt použil autor Machar v roce 2010 a ten tam našel naopak celkovou ekologickou újmu 1 miliard korun. Takže vidíte, že zase najednou je to zase 30 miliard, od 30 miliard jakoby špatně hodnoceno. Ještě jsme pořád o hodnocení biotopů a ekosystémových služeb a tento se zaměřím na tu druhou metodiku a to je hodnocení těch ekosystémových služeb. To zase znamená, že vlastně ekosystémy mají, nám poskytují různé jaksi neplacené služby, které tím, že vlastně jakoby dojde k té jejich likvidaci, ty ekosystémy toho kanálu Odra-Labe nebo přímo v jeho trase, tak se sníží ty služby. Vlastně ta příroda nám už tu službu poskytovat nemůže. A Sejak vlastně upozornil, že ta metodika nebyla použita správně, dokonce hovoří o účelovém zneužití té metodiky. Studie podle něho opět nezhodnotily újmy v průběhu stavby a vyšlo jim naopak, že celková hodnota ekosystémových služeb po ukončení koridoru vzroste o 51 miliard korun ročně. Zatímco Sejak a Cudlín v roce 2019 naopak uvádějí, že každoroční ztráta po dobu těch 30 let těch ekosystémových služeb bude tvořit, a já tam teď teda úplně nevidím, 80 miliard ročně. Jo. Takže místo 100 miliard ročně bude 20 miliard a takže těch 80 miliard vlastně ročně by musel ten kanál kompenzovat nějak jinak. Jinak tam bude každoroční ztráta, takováhle obrovská ztráta. Takže to jsou prostě obrovská čísla. Poprosím další obrázek. Takže když bychom si to teď schnuli, tak jsem zmínila jako konkrétní problémy té ekonomické části té studie určité chyby, určitá opomenutí a to, že řada celospolečenských nákladů vůbec není zahrnutá, což teda ty náklady uměle snižuje. My vlastně nevíme, jaká je jejich skutečná výše, protože spousta z nich vůbec nebyl ani pokus je nějak kvantifikovat. Některé jiné, tam byl pokus je kvantifikovat, ale podle kritiků jsou podceněny.
A pak je tam druhý problém špatně použité metodiky. Jo, mluvili jsme o tom problému dvojího započtení, kde se tam vlastně jako benefity započítávají věci, jako je třeba zaměstnanost v rekreačním průmyslu, které by se tam vůbec neměly započítávat. A potom teda pak ty špatně aplikované metody hodnocení hodnoty biotopů a ekosystémových služeb. Takže tady jsem to teda jenom shrnula, takže podle teda kritiků ta studie uměle zvyšuje přínosy a vlastně neuvádí vůbec ty újmy, které podle kritiků tam jsou. Takže jenom to ještě teda shrnu. Tvrzení, že koridor Dunaj-Odra-Labe se vyplatí, je založen na druhé části kapitoly E, což je ta ekonomická, ve skutečnosti socioekonomická analýza, nebo i cost-benefit analýza. Ale socioekonomické přínosy jsou podle studie asi 9x vyšší než vlastní finanční příjmy státu, až bude ten koridor fungovat, což jsou v podstatě jen poplatky za elektrickou energii a za vodní plavbu. A činí 378 miliard, respektive 259 miliard. Takže ten argument, že to jako se vyplatí, je založený právě na té cost-benefit analýze a 9 desetin z té částky je daná těmhle s těma pofiderníma výpočtama, o kterých jsem právě mluvila. A připomínám jenom zase, že ta odborníci kritizují právě tuto druhou část toho dílu E, takzvanou ekonomickou analýzu, která využívá tu metodu cost-benefit analýzy. Takže když vezmeme v potaz ty kritiky, které jsem se tady snažila shrnout, tak se ten koridor Dunaj-Odra-Labe nevyplatí ani finančně, ale ani socioekonomicky. Finančně, že se nevyplatí, to přiznává i ta studie. A nevyplatí se ani ekonomicky v tom širším smyslu, ačkoliv studie tvrdí, že celospolečenské přínosy jsou podstatně vyšší než ty celospolečenské náklady, tak je tomu právě naopak. A poprosím asi jeden z posledních slajdů, už myslím, že to bude. Takže už jenom teda shrnutí ještě o některých obecnějších kritik. Teď jsme mluvili o konkrétním tomhle tom projektu, o konkrétní této studii, ale obecně, jak už jsem říkala, taky nezahrnuje alternativní varianty, vylučuje veřejnost rozhodování, nezohledňuje specifické dopady na skupiny a regiony. A ještě bych na závěr doplnila, že zpracovatel v tomhle případě navíc není nestranný, což je zvlášť problém u TCBA, která má někdy která vlastně svádí k takovýmhle jaksi přístupům. Celá studie je zaměřená teoreticky a chybí srovnání se sousedními zeměmi. A úplně na závěr vychází z překonaných předpokladů, jako je stálý ekonomický růst, které jsou vlastně už v čase klimatické změny překonané. Pro plynulý přechod k udržitelné nerůstové společnosti je třeba právě omezovat nové infrastruktury, protože pak je budeme mít v budoucnosti na krku a budeme muset udržovat, což bude čím dál hůř. Takže tím bych asi poprosím poslední. Vlastně tady celá tato věc je taky dostupná. Přednesla jsem ji na senátním slyšení v roce 2019, které bylo ke kanálu Dunaj-Odra-Labe a ten materiál je tam taky dostupný. Bohužel, i když to senátní slyšení požadovalo nějakou hodnotící studii nebo oponentní studii, která by posoudila kvalitu této studie, tak zatím, pokud vím, tak tomu nedošlo, což je, myslím, škoda. Takže to je všechno, děkuji vám za pozornost. Já velice děkuji paní doktorce Johannisové za prezentaci. Přicházejí další dotazy do aplikace s Lidou. Chci vás všechny znovu vyzvat k tomu, abyste také zkusili přispět případně nějakými příspěvky, protože máme tu jedinečnou příležitost, že naši
přednášející vám mohou ještě nyní během konference na tyto příspěvky zareagovat. Je asi logické vzhledem k složení přednášejících v rámci této konference, které zastupuje, řekněme, to kritické křídlo vůči projektu Dunaj Odra Labe, že dotazy a příspěvky, které přicházejí, jsou zase spíše naladěny kriticky vůči přednášejícím. O to zajímavější, doufám, diskuze následná bude. Začal bych nejaktuálnější otázkou, která nám přišla od pana tázajícího se Petra Vodnáře Víta. Zda vidí přírodovědci, mezi které tedy paní doktorku Johannisovou jistě můžeme počítat, vyšší prioritu neměnnosti stanoviště nad komplexní potřebou doby. Vy jste zmiňovala teďka ty úplně nejaktuálnější věci, kterým se celá společnost musí přizpůsobovat, jako je klimatická změna zejména. A tady pan kolega, který se táže, naopak vidí komplexní potřebou doby možná výstavbu kanálu Dunaj Odra Labe. Takže jak to vidíte vy z hlediska priority neměnnosti stanovišť a potřebností doby? No tak já vlastně jsem se snažila celou tu prezentací sdělit, že si myslím, že ten koridor Dunaj Odra Labe potřebný celospolečensky není. A ani ta studie to neprokázala. Nerozumím přesně, co je míněno neměnností stanovišť, protože ani co je míněno stanovišti. Stanoviště se furt mění a všechno se bude ještě radikálně měnit právě s postupující klimatickou změnou. Ale ten předpoklad, že koridor Dunaj Odra Labe je potřebný, nebyl tou studií prokázán. Právě naopak, snažila jsem se ukázat, že ty čísla, která se tváří, že tam jsou nějaké celospolečenské benefity, převádí je na finanční vlastně prostředky, na peníze, na koruny, že ty čísla jsou z větší části vycucaná z prstu. Díky. Další dotazy a jejich několik se váží na rozvoj modernizace nebo obecně rozvoje vodních cest v Evropě, potažmo dotací, které Evropská unie na vodní cesty poskytuje. Jak hledíte z pohledu, řekněme, té environmentální ekonomiky na právě rozvoj vodních cest v jiných státech Evropské unie? No tak, já nejsem odborník na vodní cesty, ale pokud vím, tak třeba ten podobný koridor, který byl postaven Mohan-Rýn, teď jsem zapomněla, no prostě jeden koridor takový v Německu existuje, který vůbec nenaplnil právě ty představy, co se týče nějaké nákladní dopravy, takže já si myslím, že by nebylo to špatný nápad. Kanály třeba hodně se budovaly v 18. století. Vím, že v Británii je jich spousta, ale většina z nich je teď převedena na turistické vlastně stezky víceméně. By to bylo fajn, kdyby tady ty kanály už byly, jo? Ale oni tady nejsou. Čili vlastně ten obrovský problém je, že to musí postavit, že tady teda bude další obrovská stavba a že není potřeba. Ten, kdo to má zájem, jsou zjevně teda, to je prostě ten problém, že vlastně ty, co tvořili to studii, hydroprojekt, Aquatis, vlastně jsou nejenom projektanti a vlastně realizátory vodních děl, takže asi by to bylo dobrý pro ně, ale nemyslím si, že by to bylo dobré pro společnost. Díky, byť zrovna nemyslím si, nebo podle mých informací, tyto dvě společnosti se zabývají opravdu projektováním a nikoli přímo výstavbou, ale nebudu rozhodně mluvit za ně. Můžu tady doložit k tomu literaturu. Je tady další dotaz, týkající se toho evropského přesahu, který se vztahuje ke Green Dealu, je od tazatele JS. To znamená, jestli Green Deal, který dává v tom celoevropském kontextu důraz právě na železniční dopravu, ale i na vnitrostátní vodní dopravu,
jakým způsobem Česká republika tedy zvýší svůj příspěvek v rámci dopravy, když kapacita železnice, jak tazatel píše, nebude nikdy stačit. Tak jaký je váš názor na tento dopravní aspekt? Já jsem teď částečně nerozuměla, ale jak říkám, nejsem odborník na železniční a vodní dopravu. Zabývala jsem se hlavně ekonomickými hledisky jaksi té studie, ale myslím si, že budou jiní jaksi kolegové, kterou budou hovořit právě o tom, že naopak železniční doprava by měla být dostačující. A konečně asi poslední z těch dotazů, které směřují na věci týkající se vyčíslování přínosů, řekněme v tom ekonomickém slova smyslu. Možná ještě bych doplnila, ano, Green New Deal podporuje vodní dopravu, ale asi tam, kde už je, že jo. Něco úplně stavět na zelený louce, země, která je tak plná infrastruktury, jako je ta naše, je nesmysl. Díky. Další dotazatel, nicméně anonymní, se ptá, říká, že dopravní funkce kanálu tvoří nějakých 15-20% přínosů a ptá se tedy, co jsou těmi zbývajícími přínosy a jak vlastně se vyčíslují ty ostatní přínosy. Ve vaší přednášce byla kritika mnohých z těch přínosů, bylo vysvětleno tedy, proč studie proveditelnosti podle vás a dalších expertů pracovala špatně s vyčíslováním přínosů, ale existují nějaké přínosy, které vy vidíte a které by mohly být potenciálně významné? Upřímně řečeno, jak říkáme, nejsem stavební odborník, já můžu posoudit jenom tu studii a z těch přínosů, oni tam vlastně, většina těch socioekonomických přínosů, vlastně gro tvoří právě ta jaksi biologické, to zlepšení té biologické hodnoty a pak vlastně ty sekundární dopady, to znamená jakoby ta rekreace. A další přínosy teda jsou elektřina, jo, tam by mohly být nějaké vodní elektrárny, ale jak říkám, to není něco, co já bych prostě mohla kvalifikovaně posoudit. A rozhodně ty tvůrci té studie to za hlavní asi přínos nepovažují. Ten přínos v podstatě by měl být, jo, že by jsme se propojili s ostatníma zeměma, že by tady mohly jezdit velký lodě, ale to je zase prostě velký problém, protože ta dnešní doba vůbec není neměnná, ona se furt proměňuje. A já si myslím, že jakoby jeden z největších problémů je, kde ten kanál taky jakoby vezme vodu, že jo. Pan Skalický v těch besedách opakuje, mluví o tom, že vezme tu vodu z Dunaje, ale to nejde, prostě tam jsou nějaký vodoprávní dohody, takže mně připadá, že ten kanál Dunaj-Odra-Labe, už se o něm mluví desítky na listovky let a vždycky se to pověsí na nějaký háček současný. Teď se mluví o tom, že to zlepší otázky kolem sucha nebo kolem klimatické změny, ale de facto, jak se zdá, tak tam spíš bude působit větší výpar. A prostě nevidím tam nějaký jakoby úžasný benefit. Jo. Něco jiného, kdyby už tady ty kanály 200 let byly, že jo, tak pak by to asi bylo ekologický, ta doprava na nich, ale ty obrovské environmentální dopady jsou evidentní a nějaký sociální přínosy jsou jakoby problematický, a takže přijde mi to opravdu zbytečný, ten kanál, a nejsem sama. A bohužel je to mocensky protlačováno. Jo. Prosazuje to prezident Zeman, ty organizace, které to prosazují, jsou spojené, jak uvádí třeba Hospodářské noviny, jsou spojené s některými politickými kruhy, takže bohužel, ale to už se dostává mimo tu svou odbornost. Děkuju. Určitě se k vaší odbornosti případně s dovolením vrátíme v závěrečné diskuzi po posledním příspěvku, čímž chci zase znovu vyzvat všechny, kdo nás dneska poslouchají, že můžete klást dotazy pomocí aplikace s Lidou a i paní doktorka Johannisová vám na ně případně v poslední fázi této konference dnešní bude moci odpovědět.